Odyss nám chce zrušit S2, která spojuje Ostravu, Karvinou a Mosty u Jablunkova. Využívají hlavně turisti, kteří chtějí jet do Beskyd. Odyss ale dává změnu ve novém grafikonu pro rok 2027, kterou říká a prezentuje, že Karvinou spojí ne se E2 a Mosty u Jablunkova, ale s Frýdkem Místkem, linkou S7. Chtějí ji nahradit novými bateriovými Pantery. Je to dobré? Vyplatí se to? Bude dostatečná kapacita a co na to cestující? Dneska to jdeme ověřit a taky se podívat, jestli to opravdu za to stojí. Začínáme. Momentálně nám jezdí v hodinovém intervalu osobní vlaky S2, které jedou z Ostravy do Mostu u Jablunkova. Přestup na vlak do Frýdku Místku je teď vázaný. V opačném případě se do Karviné vyplatí jet spíše autobusem. 13. prosince bude úplně naopak. S7 bude jezdit z Ostravy do Frýdku přes Český Těšín a v Českém Těšíně bude garantovaný přestup 5 minut směr Mosty u Jablunkova. Co je nám slíbeno? Město a Odyss to prezentuje jako zvýhodnění cesty na Lisou horu, tedy do Ostravice. Jenže, i když se vám zruší jeden přestup ve Českém Těšíně směr Frýdek Místek, budete pořád nuceni přestupovat na vlak ve Frýdku Místku směr Ostravice. No dobře, ale kde se ten přípoj zase přidá? No bohužel na cestu směr Mosty u Jablunkova. Cestující, kteří byli zvyklí na přímý spoj a komfortní spoj z Karviné do Mostu u Jablunkova, nově budou muset přestupovat v Českém Těšíně. Zde přibude ten přípoj ze S7 směr Frýdek Místek. No, jenže kde je problém? No teoreticky, nebo i vlastně prakticky, z mého osobního hlediska, když vím, že City Elephant z Karviné do Mostu u Jablunkova je plný různých skupinek, hlavně obzvlášť na konci školního roku nebo během prázdnin, kde cestuje hodně lidí směr hory. Kde je problém? No problém je v tom, že když máte dvouvozový Regio Panther, který jede do Frýdku Místku a vy chcete přestupovat v Českém Těšíně, budete mít do Českého Těšína, tedy necelých 10 minut, celý naplněný vlak. A taky zde je otázka. Nebude ten spoj tak přeplněný, že se nebude moct vůbec nastupovat? Přestupní čas zůstane stejný. Ze S7 na S2 budete mít pořád 5 minut. Nicméně budete nuceně přestupovat na tu S2, i když budete chtít jet do těch Mostů u Jablunkova. A myslím si, že je větší zájem jet do Mostu u Jablunkova než do Frýdku Místku. Takže v podstatě ten celý vlak bude přestupovat do nějakého dalšího vlaku jen kvůli tomu, že chceme nějaký bateriový vlak. Myslím si, že je to velmi nelogické a taky je to trošku neekonomické, nemyslíte? Pro představu je nižší S7, jsou ji nahradit dvouvozovým bateriovým Pantherem. Neekonomické. Jo, jinak ta regionová je úplně prázdná. Návaznost na MHD. V tiskové zprávě se také říká, že město se bude snažit navázat autobusové spoje a linky jinam na vlakové spoje, které jezdí co hodinu. Nicméně uvádí, jakmile bude zveřejněna definitivní podoba jízdního řádu, což už v podstatě byla. Kde je problém? A nebude to jenom na vlaky Gorol? Problematiku připojů k vlakům a autobusům známe. V podstatě na sebe nečekají. Ale pokud jsem třeba obyvatel Karviné, který potřebuje rychle z vlaku jet na Karviná Ráj na státní hranici nebo směr státní hranice, potřebuju jet linkou 514, která mi ale odjíždí z vlakového nádraží o 5 minut před příjezdem mého vlaku. Nešlo by to alespoň o těch 5 minut posunout? Myslím si, že by nebyl žádný problém. Na jednu stranu tady máme negativum 514, na druhou stranu chválíme město, že okružní linky jsou velmi navázané, jako třeba 519, 511 nebo 512. Vlak Eurocity a Intercity. Si rozebrat EC a ICčko, Euronighty a Intercity. Je to vlak, je to rychlík, který jede třeba z Prahy a většinou má hodně velké zpoždění. Ano, nahrazuje to dosávadní S2 mezi Karvinou a Mosty u Jablunkova, ale jezdí co 2 hodiny. A pro pravidelné cestující, kteří třeba míří za prací do Třince, to prostě nedává smysl. Další věc, Gorol. Gorol je myšlený tak, že je pro turisty, tedy, že je vypravován pouze o víkendech, a to jenom na 2 spoje, do Mostu Jablunkova a zpátky 2 do Karviné. Taktéž samozřejmě pokračuje do Ostravy a začíná v Ostravě. Ale
prostě to spojuje 4x Karvinou, což vůbec nenahrazuje S2, která jezdí od 4 ráno do 23 hodiny každou hodinu v každém směru. Bohužel tohleto spojení ztratíme. Bateriová jednotka Regiopanter. Proč kraj vlastně objednává nové bateriové Regiopantery na koridor, který je z poloviny elektrifikovaný? No právě, je z poloviny elektrifikovaný a proto to kraj bude využívat na bateriové vlaky, protože polovina trasy je neelektrifikovaná, tedy Český Těšín Frýdek Místek, kde musí jedna baterie a Český Těšín Ostrava přes Karvinou bude jezdit normálně na pantograf, tedy regulérně bude se prostě nabíjet dle jízdy, což kraj strašně potřebuje a hraje mu to do karet. Nicméně, tyto bateriové vlaky ještě nedorazily a mají to naplánované na doražení březen 2027. Nicméně, můžeme jenom hádat, jestli budou mít zpoždění a jestli vůbec dorazí v termínu. Pokud ne, tak jednoduše řečeno, budeme zase asi v neelektrifikované části Český Těšín Frýdek Místek jezdit regionovy, jak je tomu doposud, motorové vlaky, a v koridoru Český Těšín Ostrava přes Karvinou budou možná jezdit Regiopantery, kteří jezdí normálně na elektřinu. A nebo ještě třetí možnost je ta nejhorší, a to, že regionovy budou jezdit i na elektrifikované části, tedy z Ostravy do Karviné, Český Těšín a na Frýdek Místek. Což, myslím si, je úplně na dvě věci. Jenže doposud na S2 byly vypravovány buď tyto vysokokapacitní elefanty, nebo dvouvozové pantery, nebo 4vozové pantery, že byly spojené 2 a 2, anebo 3vozové pantery, tedy vysokokapacitní vozidla na S2, která byla velmi využívána. Nově, když se zde nasadí S7, bude zde pouze kapacita 2 vozů bateriového Regiopanteru. Tedy nastává otázka, bude ten vlak stíhat? A jestli vůbec kapacita bude dostatečná, nemyslím si. V některých případech, třeba v rush hour, bude prostě a jednoduše plný a cestující prostě už nebudou moct nastupovat. A nebo budou moct, ale budou se tak mačkat, že to nebude pro ně prostě komfortní a přestanou jezdit. No, dobře, přestanou jezdit. Pro kraj je to jedno, ale pro nás jako cestující a pro třeba silniční infrastrukturu je to prostě špatné, protože potřebujeme ji odlehčit, že ano. No dobře, a kde je problém v bateriových Regiopanterech? Už tady máme nějaké Regiopantery, kteří jezdí do Štramberka a jsou v klidu. Ano, ale datum dodávky je březen 2027, což ano, je to docela zadlouho, ale už nastávají otázky. Bude to včas a dodá se to včas a bude všechno v pořádku? Za mě, dle mého osobního názoru, nebude a myslím si, že to zpozdí. A nicméně, ten nový grafikon bude fungovat již od prosince 13. Takže minimálně do března nám v pořád budou jezdit motorové vozidla. Názory cestujících. Podepisuji, protože stávající páteřní trať do mostu u Jablunkova je naprosto potřebná a desítky let prověřená. Přesměrování vlaků na Frýdek Místek prý kvůli turistům je naprostý nesmysl, jakož i nucené přestupy obyvatel, takzvaně pracujících studentů a dalších v Českém Těšíně. A suplování rychlíky, to musel vymyslet někdo, kdo nezná situaci v regionu a potřeby občanů. Stávající spoje navíc vedou do Těšínských Beskyd a cesta na Frýdek pro turisty je lepší z Ostravy, kde jezdí pravidelně. Nová linka S2 bude díky nestabilnímu stavu infrastruktury kolem Havířova a jednokolejné trati do Opavy naprosto nespolehlivá. Kapacitně jezdí výrazně více cestujících přes Karvinou než přes Havířov a cestující z Jablunkovska pojedou déle než dnes. Jak to bude v praxi? V praxi to bude vypadat tak, že pokud jste cestující, kteří jede do Českého Těšína nebo směr Ostrava, nic se pro vás nemění. Máte pořád přímé vlakové spojení. Jenže pokud jste dennodenně jezdili do Třince nebo do mostu u Jablunkova za prací nebo za studiem, velmi se vám toho změní. Budete muset přestupovat v Českém Těšíně na linku S2, která jede dále do mostu u Jablunkova. Slyšíte správně, S2, která nově bude jezdit mezi mosty u Jablunkova, Český Těšín, Havířov a Opava. Velmi velká linka. Při cestě do Frýdku Místku budete využívat linku S7, která nově jede přes Karvinou, jak už jsme tady řekli. A
Stejně, pokud jste nějaký turista, který chce jet na Lisovou horu, budete muset přestupovat ve Frýdku Místku na vlak do Ostravice. Takže se tomu přestupu prostě nevyhnete. A jeden přestup se vám odebere, ano, v Českém Těšíně, ale zase přibude někomu jinému, který je zvyklý na něco jiného a není to opravdu komfortní. A já se ptám, je to opravdu takhle dobré a je to takhle dobře naplánované? Je dobré strkat na sílu bateriové vlaky tam, kde doprava, jako třeba S2, fungovala správně, dobře a mnoho let, která byla dobře využívaná? Neodradí to lidi od využívání hromadné dopravy? Já si myslím, že ano. A důsledek, jak už všichni víme, bude to, že bude přibývat a přispívat aut. Což je velmi špatné. No, tohle to byl můj názor jako celé tohleto video a doufám, že jsem ho odprezentoval profesionálně a doufám, že jste ho všichni pochopili. Doufám, že jste si to užili, stejně jako já. Tak se někdy uvidíme příště, třeba u normálního videa, kdy vám ukazujeme krásy Karviné. Tak zase někdy příště. Čau. A na závěr tohoto videa vás nenaučíme anglické slovíčko, protože nejsme Janek Grubeš, ale já jsem Václav Sabadaš, takže vás naučíme, co to znamená zkratky. Tak naše první zkratka, kterou jsme využili v dnešním videu, je ODIS, neboli Ostravský dopravní integrovaný systém.